Number 22, Tomáš Přikryl, Samila Loskovancová, Česká republika.
pojede také hudební režim. Děkujeme, dámy a pánové. V každém případě před námi je poslední tanec a před tím prvním vyhlášením po finále, které bylo před vámi. Připravíme se k vice. Dnes zvítězili v mládeži. Blahopřejeme moc. Dámy a pánové, ještě jednou poprosím velký potlesk pro 6 nejlepších tanečních párů v kategorii mládež ve standardních tancích. No, vždycky uznám, že takhle organizačně a orientačně pro